Následující video je mojí poklonou tomu člověku, který vymyslel takový krásný primitivní loupák na kukuřici, který je složený z jedné trubky a několika samořezných šroubů. Mojí iniciativou už bylo pouze tady tento trichtýř, aby mě kukuřice nelétala zbytečně ven. A jehož funkcionalita je prostě naprosto dokonalá. Naruční loupák. Snad nic rychlejšího vymyslet, nic efektivnějšího vymyslet ne ani nejde. Thank you.